Pojď. Pojď. Počkej, no už natáčíš. Rychle, pojď. Musíme se svod sem. Rychle. Teď zabiješ jenom Terku, jo? Uvidíš. A teď běž. Fuj. Víte, dobrý štěstí. Pojď. Počkej, tady já mám musíme někam jít, pojď. Raději se schováme. Takže takhle ne. Pojď. Už tady ty motory. Rychle, za chvíli to vybouchne. Pojď, drž se. A jsme ve vesmíru. Jsme zpátky doma. Rychle, vybouchne to. 3, 2, 1, teď. Jsme zpátky doma, pojď.